kompostujte a ten kompost sypejte ke stromu. Udělá jim to dobře. Na oplátku vám dají kyslík nebo vás ochladí v parném létě. Jediný strom to dokáže o 3 až 5 stupňů. Sbírejte a zadržujte dešťovou vodu. Používejte ji nejen k zalévání zahrad, ale i jako užitkovou vodu doma. Zkuste se zamyslet, kde všude ji použít. Ušetříte tak vodu pitnou, které stále ubývá. Sázejte stromy, starejte se o ně. K výsadbě můžete nabídnout třeba vlastní pozemek. Pokud chcete zazeleňovat, ale nevíte jak na to, můžete se podívat na www.sázímebudoucnost.cz. Nepoužívejte zbytečně chemii proti plevelu a hmyzím škůdcům vaší zahrady. Já vím, že je chcete mít upravené a sklízet velkou úrodu, ale fakt to škodí přírodě a v důsledku i nám, protože se to dostává třeba do vody, do řek, do nás. Snažte se nakupovat od farmářů, které kolem sebe máte. Jsou všude, jen o nich často nevíme. A nejde jen o zeleninu nebo ovoce, ale i o mléčné a masné produkty. Stačí zapátrat na webu nebo na trhu.